hrozně těším, tenhle semestr budu chodit na mimozemšťanství. Ellison, nenakládáš si toho trochu moc? Naše hodiny jsou propokročilé. Moje mimozemská polovina to rychle pochopí. A navíc moje lidská půlka je šprtka se skvělou morálkou. Když je spojím, tak jsem si 100% jistá, že zazářím. Tvoje sebevědomí je nakažlivé, stejně jako vaše nemoci. Já nemůžu neuspět! Souhlasím, tak jdeme na hodinu. Vím o zkratce. Tyjo, po té tvé zajímavé stáži jsou nejlepší kámoši zase spolu. To bude vážně super. Jo, navíc se těším na ty hodiny mimozemšťanství. Pardon, na hodiny se přihlásit nemůžeš. Překrývají se s našimi. Já se z těch mimozemšťanů picnu. No co, tak se vrátím zpátky na stáž. Wow, nemůžeš odjet. Zpívali jsme písničku, jak spolu strávíme čtvrťák. Všechny předměty už mám hotový. Potřebuju výzvu. Dobře, a co když je tvá největší výzva? Neklást si absolutně žádné výzvy. No, zlepšíš se a budeš chytřejší, nepracovitější a udržíš si kluka tím, že s ním budeš trávit víc času. Takže myslíš, že mě přinutíš se s tebou flákat těmahle módníma frázičkama? No, co? Ne, ale funguje to? Ne, ale chci s tebou trávit víc času. A klást si výzvu tím, že si nebudu klást výzvy, mi přijde jako těžká výzva. No fajn, tak jo. Takže plán Z vyšel? Takže plán Z vyšel! Zkratka. Vítejte na mimozemské technice. Já jsem vaše počítačová učitelka. Tak, kdo mi vysvětlí všeobecné základy fyziky? Ano? Edison? Je to nauka o hmotě, jejím pohybu časem a prostorem. To je správně. Výborně. Edison. Fyziku dávno v malíku mám, jen díky fyzice vím, že se neutopím. Angličtinu znám z vyjáků, tak nechajte mě předmět lehce na háku. S dějepisem je těžký se prát, jenže tyhle ty hry já fakt umím hrát. Počkat, nevynechali jsme pár hodin? Co? Ne. Řekl jsem učitelům, že děláme na naší nezávislé studii. Učební flám. A co kdybychom to posunuli o krok dál a napsali studii o všem tom flákání? Ne, to je práce. Výzvou je neklást si výzvy, vzpomínáš? Jo, je to vážně výzva. Pomůžu ti. Vylezeme na střechu a budem koukat na nebe. Dobrá, teď, když jsme si vyjasnili základy, pojďme se pobavit. Při izolaci organických iontů exfoliovaných monovrstev, které zahrnují celé spektrum alkalických kovů na základě magnetismu a supravodivosti jejich exfoliovaných krystalů, se jde povrce na této podobné filmové povrchové reakce, které mohou způsobit absolutní rozpad základních částic. Vidíš, není to lepší, než opustit nejlepšího kámoše kvůli hloupé stáži? No jasně, jenže pokaždé, když pomyslím na to, že strávím celý rok bez výzev, mám pocit, že můj mozek nikdy nedosáhne svého plného potenciálu. To přejde, ne? Doufejme. To je přístup. Hele, sleduj. Sluší vám to, slečno Tenenblossomová? A mám druhé pudy! Sleduju vás, vy dva. Vím, o co vám jde. Snažíte se nabourat učební plán tím, že se flákáte a vydáváte to za práci. Celý život se vyhýbáte výzvám a víte, co se stane? Budeme mít snadnější život? No jasně. Proplujete životem do sklepa vašich rodičů, kde prožijete život ve 20 a velkou část života ve 30. A proto udělám všechno, co bude v mé moci, abych vás dva zastavil. Udělám vše, co je v mé moci. Pudink na studenta.